Dobrý den, milí přátelé! Tak mě napadlo v tomto předvolebním čase, co kdybychom se zkusili na tu naši realitu podívat trošku z odstupu. Což takhle použít analogii. Ona taková analogie nám dá možnost vidět ty věci možná ve velmi praštěných, ale každopádně nečekaných souvislostech. Zkusme si zaměnit Českou republiku za Německo je to 32 let, co jsme porazili komunismus, tak si pojďme představit Německo, kde byl poražen nacismus v roce 1945, tomu by odpovídalo Německo roku 1977. Tedy v Německu roku 1977 vládne hnutí já. V čele tohoto hnutí je Andreas Freulein, který hnutí zároveň vlastní a proto nemá smysl se bavit o jeho dalších členech, protože jsou de facto Freulinovými zaměstnanci. On je jejich vedoucí vůdce. To se mimochodem německy řekne Führer. No a Andreas Freulein je mimochodem bývalým členem gestapa. Andreas Freulein se opírá o koalici se sociální demokracií, v jejímž čele je Kinderessen. Ovšem, tato sociální demokracie postupně sublimuje do prázdna a v parlamentu po následujících volbách už pravděpodobně nebude. Skutečným spojencem Andrease Freuleina jsou jiné dvě strany. Především je to NSDAP. 32 let po porážce nacismu. v Německu stále máme v roce 1977 NSDAP. Tuto stranu vede Adalbert Pferdlíbe a ten se opírá o spolupracovníky, jako je třeba Velko Vagíne a nebo Marta Žemla. Dalším spojencem Andrease Freuleina je direkte demokracií kterou vede známý xenofob a přítel všeho českého Tomio Okamura. Další podporou hnutí já je hrad. Zde se nachází, ale už dávno nevládne, prezident Reiterchen a ve skutečnosti za něho vládnou jiní, jeho poradci nebo jeho mluvčí, tedy politici jako je Jägerhund Müller a Scheisse Geschmack. Hrad se ve své politice orientuje především na Brežněvův Sovětský svaz a Maovu Čínu. Další věc, ve které Hrad spolupracuje s vládou Andrease Freuleina, je snaha o likvidaci svobodných médií, zejména veřejnoprávní televize. Tady se Hrad opírá o velmi nečekaného spojence, kardinála, tady si asi pomůžeme s analogií z italštiny, Dominika Dučeho, který má své emisary, kteří se snaží tuto politiku provádět aktivně a jsou to dvě ženy, Freulein Linde a Frau Kleine Scheise. Ano, zdá se, že to je opravdu samá Scheise. V následujících volbách se jim postaví Demokratická opozice, kterou tvoří dvě koalice. Koalice Cuzamn a koalice PIRATENZELT. Celt. No, kdybych byl Němec, tak bych se docela bál, jak to s tou křehkou demokracií dopadne.